Krásný den, tady Jezabel. A Mike. Vítejte u série her z projektu Becherovka Game. Dnes to bude trochu neobvyklé hraní, jelikož si zahrajeme hru s názvem William Locker do Becher's Museum, která se měla zúčastnit 5. ročníku v roce 2004, ale nestihla hru dokončit včas před uzávěrkou, takže tento titul vyšel až posléze po dokončení samostatně, bez zapojení se do soutěže. Takže je to vlastně taková Becherovka hra? Přesně tak, ale jelikož se ta hra už tvořila s prvkama Becherovky, zapojením té Becherovky, možná i příběhově, tam bude ta Becherovka hrát nějakou roli, tak ona sem prostě patří, ta hra. Protože patří. Byla prostě s tím záměrem už dělaná, i přesto, že to vlastně nestihla. A jestli teďka, jak to vlastně říkám, tak rok 2004 se měla přihlásit a to byl ten ročník, kdy se přihlásilo celkově úplně nejvíc těch adventur. Z celého toho projektu, jak my jsme hráli těch 6 a ještě 2, to jich bylo snad 8? 9? 9 se jich tam přihlásilo v té kategorii ten ročník a my to jsme vlastně opravdu z nich, nevím. My jsme z nich vlastně hráli těch 6, tak by mě docela zajímalo, na kterém místě by tahle ta hra nakonec vlastně skončila. No to... Jestli by byla, protože my jsme vlastně vyzkoušeli těch 6 her. Na prvních místech. To uvidíme, až to dohrajeme, jak tomu dáme status. Přesně tak. Takže, jako co jsem slyšel, tak by to neměla být špatná hra. Docela se na ní těším. Dokonce nám ji jeden divák doporučoval. Jo, to je komentáři. Fakt. My už jsme ji teda měli připravenou, ale je to jako pěkný, o to více na ní těším. Což jsem mu tam i odpověděla. Takže, abych pokračovala, takže podle dnes již smazaných oficiálních stránek jsem zjistila, že tým Slavonica čítal pouze jednoho člověka a na tento projekt k této hře se k němu přidal ještě Comebackom, nevím, jak se to má číst, asi Comebackom, jmenovitě Roman Navrátil a tuto hru tvořili společně pod názvem Playnet Studios. Dočetla jsem se, že po skončení tohoto projektu a spojení se opět rozdělili a tvořili opět každý zvlášť. Slavonica jinak na přelomu 2002 až 2003 vytvořil hru s názvem Ladová kriminálka a po vydání William Locker začal pracovat na dalším projektu s pracovním názvem Detektiv 2TV, která ale byla kvůli nedostatku času zrušena, jak to tak většinou. Zas bejvá. A pokud tahle ta hra bude stát za to a bude dobrá, tak mě to o to víc bude samozřejmě zase mrzet. Úplně stejně teď mě třeba napadly sosáci nedokončený. Vždycky to zamrzí, když to vypadá dobře a člověk to oznámí a pustí ven třeba i nějaký ukázky nebo skici už namalovaný a popíše nějaký příběh, který samozřejmě každý si v hlavě představí jinak podle sebe, ale většinou má člověk tendence si ten příběh v hlavě představovat tak, aby se mu to líbilo. Daleko líp, než to potom ve finále vlastně ta hra bude vypadat, nebo jak by vlastně potom byla. Přesně tak. By byla. Je tohle problém i vlastně novej her, že jo? Se ohlásí a pak to nedopadne. Ale hold, to je úděl, no. A ty jsi tam vlastně četl v textáku, ještě předtím, než jsme to vlastně pustili. Tak, co jsi to tam četl? Já nechci úplně, že to má vycházet... Jo, z nějakých skutečných příběhů, ale že si je autoři samozřejmě poupravili tyjo, k obrazu svému. Mm-hmm. Ale jinak, že to vychází, no, z těch těch. To... Nějaký doktor a Jan Becher. Nějaký doktor něco na fo. To jsme teda měli asi ukázat. Jako, to jsme možná to si to měli hlavně. Před... No, to jsme si hlavně měli přečíst. Nějaký doktor Friedrich, něco takového a potom Jan Becher, že tyhle ty dvě postavy jsou opravdu reálně historický. A oni to tam možná bude napsané někde v titulkách nebo někde. Uvidíme. Uvidíme. Když tak to tady zase napíšu dolů pod to, jako vždycky, do poznámky. Nebo tam vložit výřezek toho. To bychom taky mohli. To bylo nejjednodušší. No, jinak, jmenuje v angličtině, nejde změnit. A když na něco najedeme, tak se to rozpije, jako kdyby jsme byli opilí. Což je pěkné. Takže tady máme novou hru, nahranou, uloženou, nahrát, zpět, credit a option. Se můžeme podívat, tady je rychlost hry.
hlasitost a rychlost textu. Ten si samozřejmě stáhneme, protože... Stáhneme. Tím to půjde aspoň odklikávat, i když teda, když jsem to zkoušel, tak ono se to stejně, jakoby samo, že jo, ale je to už pro mě čitelnější. Je dobrý, jako... Tady to je takový půl na půl, že sice tam není možnost odklikávání těch textů, a zase na druhou stranu, že se to vlastně můžeš snížit na co nejpomaleji, ale zároveň tě ta hra dovolí to odkliknout, protože ono je taky možnost, že by to tam prostě jelo a nemohlo bys to odkliknout. Hmm. To by bylo blbé. To potom to nastavování by bylo asi o to horší. By to člověk musel vychytat tak, aby mu to vyhovovalo, ale... To je všechno podle textu, já nevím, jakoby to mají třeba jakoby časovaný, jakože si to vždycky přečte někdo, jo, a pak to, nebo jestli má každý text stejně dobu, netuším. Takže to máme rychlost textu, která se nám vždycky všechno tady, jak vypneme hru, tak se to vrátí zpátky. Resetuje se to do defaultního nastavení. Takže zpět. A mělo by to mít 4 kapitoly. Čtyři kapitoly si myslím, že by to mělo mít. Já jsem se jenom koukala na návod, ne že bych ho četla, ale jak je dlouhej, aby jsme se trošku udělali představu časově, jak dlouhý to bude. A uvidíme, já jsem někde četla, že by ta hra neměla být úplně tak složitá, třeba i nelogická, že by to mělo být jednoduchá, ale... Ale stravitelná prostě. No, nějaký... že se tam asi nikde moc jako nesekneš snad. Třeba na nějaký nelogičnosti nebo na nějakým pixel huntingu, což jsme taky někde zažili. Tak uvidíme, jestli to třeba bude dlouhý jako vesmírná Becherovka, nebo třeba kratší. Ještě Little Worlds vlastně byl ten dlouhý. Dlouhý. Tak uvidíme. No tady máme Help. Jak nám to i půjde. Prakticky ovládáte celou hru pomocí myši. Levý tlačítko slouží k vykonávání. Aktivit souvisících s místem, nad kterým se myš nachází. Pravým tlačítkem prozkoumáváte věci v inventáře. Kombinování předmětů v inventáři se provádí automaticky. Tak, dobrý vědět. Aha. Jakože, co dostanu do inventáře, tak se hned zkombinuje? No tak to chápu. Nechápu to. Kredit, to až na konci zas. Nastavení jsme viděli. Save, load, backpack. To je jakoby, že když skočím do menu, abych dal save, tak to protože, asi, že... no, tady se to asi bude i ukládat. Nějak hrajem to v mírně roztaženém stavu, zase by to bylo na celou obrazovku, ale... Jako vždycky, bohužel. Mohli jsme to změnit, ale prostě takhle to necháváme. My jsme to i tady u té hry zkoušeli a dám ten si to... Ten pak vypadá jak figurína. Divně. Tak jo, tak jdem na to? No, nebo chceš ještě něco k tomu? No, že jako tady to je asi první hra, kterou deformujeme jako záměrně. Protože nám to jaksi trošku nedošlo u těch předchozích her. Některý tam měli sice jenom okno, některý tam měli i ty rohy, ale ty desítky to většinou automaticky prostě rozcápnou, roztáhnou a my jak tady se všechno učíme, vlastně obecně to natáčení a řešíme tady strašně moc věcí, tak nám to prostě nedošlo. A já jsem se potom seděla. No, nějak jsme to spíš ani neřešili. No, takové. Neřešili, no, ale já jsem se potom sedla, protože mě to nenapadlo a říkám si, no jo, že ty roky, s který hrajeme Becherovku game, to ještě nebyly rozhodně širokoúhlý monitory a najednou mi to docvaklo, říkám, a kolik her už máme dohraných, no. To jdem na to. Jdem na to. Kapitola 1. Sundry Village. Nedávno přišel růžový dopis, tak jsem si pomyslel, opět někdo poslal něco s mojí adresou na gay seznamku, ale otevřel jsem to. Vážený pane Lokre, naléhavě potřebuji vaši pomoc, všechno vám vysvětlím, když za mnou přijdete. Jistě se vám na takový zapadákov nechce, takže jsem přiložila peněžní zálohu. S úctou Henrietta. PS, ptejte se na mě v hotelu Oldest, Sundry Village, England. Nikoho s takovým jménem jsem neznal a navíc adresa byla od někud z Anglie. Skutečně by jsem nad tím neuvažoval, kdyby tam nebyly ty peníze. Dobrá upřímnost. A kdybych tak naléhavě nepotřeboval případ.
Jak jsem zjistil, že prachy pokryly akorát náklady na cestu, odletěl jsem do Londýna a odsud jedu vlakem. Za chvíli by měl zastavit. A jsme tu. Jú, to je vzduch, ale co ode mě může někdo chtít na anglickém venkově? No takže teda... Ano. Ha. Oldies Hotel? Ještě hovoří. To jsou nejluxusnější izby. Jasně, teď jsem to odklik, když to... jsem se zrovna trefil do toho. No. Takže tohle to jsou nejluxusnější izby. Okno. Nikdy není dost kamenů. Nápis. Smůla nesvětelkuje. Mě na první dojem a pohled trošku zarazila jedna věc, že mám pocit, že ta hra by se asi neměla odehrávat v 21. století, ale on mluví docela takovou řečí, která mi úplně nesedí. Jestli jsi to tam pobral trošku, jestli jsi to tam jako pochytil, že jako prachy a tyhle ty, nevím, jakože mi to přišlo, že nemluví úplně na tu dobu. No ale vzhledem k tomu, že... No máme rifle. Kapsáčový rifle ještě k tomu, tak... Tak asi jo, asi to na mě má jenom ten dojem, protože Anglie, no. Asi tak. Mrtvý muž. Mrtvej muž. Nebudu ho přeci ošahávat, chudák jeden. Jak se to asi přihodilo? Mm-hmm. To je to samé. Samé. Hele, můžeme dovnitř. Aha. Tak to nevím, jestli copyright a doufám, že ne. Ta recepční, nebo ten recepční, je nějaký divnej. Jako, je to trošku hororový. To jo. Takže tady máme kávovar. Kávovar neznámého anglického výrobce. No ne, po někom tam ostala káva. Vzali jsme si. A proč jsme se venku nepromluvili s tím důstojníkem? Nebo já nevím, já jsem zkusil si jít uvnitř. Tmavé obrazy. No jo, není na ně vidět. Čím to bude? Grafikem nebo instalatérem? Tak to bylo vtipný. To jo. A teď jakýho instalatéra myslí? To bude to samé, že? Mm. Tak tohle, panečku, je anglický komfort. Kabát. Obraz. Tohle z Dunmenu. Krásná krajinka, připomíná mi dětství u Strejdy v Afganistáne. Jasně, to je stejný recepční... A ten kabát? Stolek. Stolek, tam už bude. Já jsem chtěla ještě ten kabát. No já vím, já jsem k tomu chtěl, tam se, že si něco neřekne a... Stolek s haraburdím, které patří recepčnímu. Je tady spousta pér, já si jedno zcizím. A když už jsme při tom, taky vezmu tohle pokřivenou... Sponku. Může posloužit jako drátek, jasný. Tam se napsáno spinku, ale to takže kabát. Myslíš, že ho prošacuje? No je takový odrzlej. Jinak ještě jsme četli, že tady můžou být nějaké bugy. Mhm. Ale já si teď nepamatuju, jaký. Značkový kabát. A oni možná autoři potom vydali patch opravnej, který by tady ty, snad i tady ty bugy měl opravovat, ale já netuším, jestli to hrajem uvidíme. No, tak asi stolek jsme viděli. Počkej, máme tu tušku, máme. Máme. Aha, to jsme to jako vyzbírali všechno. Tak jdem promluvit. Jo, jdem. Protože já už jsem z těch verzí a patchů a všeho strašně zmatená. To je věc, jako, kterou si úplně nemůžu zapamatovat u každé hry, no. Aha. Tak začneme od začátku. Asi jo. Teď já vůbec jsem furt, jestli to je ženská nebo chlap, ale má kravatu, no tak snad. Vítám vás, pane, v našem útulném hotelu. Jistě budete spokojen s původní anglickou architekturou ze 16. století. Stolo.
Ano, ano, jsem si jistý, že budu spokojený. Máte volný pokoj? Ale samozřejmě, pane, přesně podle vašeho přání. Můžete nás doporučit i svým známým. Něco za něco. No, mám na ně hodně. Ne? No, jasně. Jasně, doporučím vás. O, děkuji vám, pane. Když to znělo tak jako ironicky, vidíte. Jméno a platba? William Locker, zaplatím v hotovosti při odchodu. Tady to je pokoj číslo 14. Dík. Mhm, to je důležitý. Nemám tady náhodou nějaký vzkaz? O ano, od jedné slečny. Co? To nám asi dál, že jo, do inventáře. Vypadá to tak a... Mhm, okolí. Můžete mi povědět něco o městě? Nejlépe se tady vyjímá starý keltský kostel. Renomovaný byl v 19. století a v roce 1997 týčí se přímo v středu Sundry Village. Na pozemku patřícímu kostelu stojí malá fara, kde přebývá náš jediný vikář. Před farou se nachází trh, můžete si vybrat z rozličného druhu zboží. Tomuto místu se ve vesnici říká smreková náves. Takže jako smrková náves? Smreková? Je to dlouhá tradice, nikdo už dnes neví proč. Tady máš i odpověď. Dobře, dík. To ti dobře ta hra odpověděla. Takže smreková. Zatím na skleranou. Aha, počkej, to je všecko. Doufám, že budete mít dnes hezký den, pane. Není to všechno. Počkej, tady máme psaní. Můžeme se to teda přečíst. Najdete mě v domě při faře. Na recepci si pro jistotu vezměte mapu. OK. Bohužel mapy nám už došly, pane. Jak víte, že chci mapu? No, vždyť jste tady nový a... Příště mi nečtěte moji poštu, nebo vás udám za narušení 7. odstavce 4. řádku 21 písmena 18 o ochraně soukromé pošty před recepčními a pošťačkami. Nic takového neexistuje, pane. Paragraf 7. Jak se opovažujete? Co si to vůbec? Já, že neznám právo. Já? Co? Ještě jednou recepční, ještě jednou a pak zavolám všechnu mou protekci a využiju všechnu mně dostupnou korupci, abych vás potopil, rozuměl jste? Ano, pane, promiňte, pane. Nemusíte se obávat, byl to jen vtip. Prachy na korupci nemám a na nejvyšší protekci mám tak v naší hospodě. Aha, tak jak jste opovážil na mě křičet? Jak jste se opovážil na mě křičet? Kde jsme to skončili? Jo, takže nemáte tu mapu? No jo? Takže to je asi všecko. Tady stolek, nic. Dobře. Odpadkový koš. A křesla. Křesla to bude to samé, že jo? Tohle byla odjakživa má oblíbená činnost. Hrabat se v kontejnerech. A hele se, mapka města. To si vezmu. Nech to, vole, to je moje. Co se to, kdo to mluví? To ty, recepční? Ne, pane, já byl sticha, pane. Ti říkám, nech to. Já jsem asi svoknul, kdo to na mě mluví? Kruci, vrať tam tu mapu, nebo vylezu a nandám ti. Nedám. Při všech houmelesech, vrati! Neboj, já se ti odděčím, slibuju. Tak jo, ale když se nedočkám, vážně o to tu vylezu. Aha. Co, mám dát třeba kávu? Nebo? No a tu mapu máme teda. Nevrátili jsme, nevrátili jsme, tam zkus to. To nejde. Pravím. Ne. To prozkoumá. A ty, když tam pojedeš jenom tou myší, vidíš tam vůbec nějaký? Jako nevidíš ho tam někde? Ne.
Jako ne jeho, ale tu šipku, ten kurzor, jakoby, že by se nám změnil. Takže teď už můžu jít zase ven, asi to vypadá. Asi jo, po těch schodech nemůžeme jít nahoru, ne? Nemůžeme. A na tu mapu, jo, na tu mapu se asi podíváme, předpokládám tam nahoře vpravo. Uvidíme. Jo, to počkej, já teď nevím, tady... Takže tady jsme teďka byli. No ještě si promluvíme s ním. Určitě. Tak... Strážmistra. Takže asi fakt tady nic jiného nevidím, no tak jdem za ním. Můžeme mu třeba dát kafe nebo něco? No a jdem nejdřív asi poklábosit, co nám řekne. V adventurách většinou bez ní... Zdravím! No, podobně. Jsem chtěla říct, že v adventurách většinou nic za nic jako nedáváš jen tak, že bys mu dal jen tak kafe a co s tím. To je fakt. Hezký den, strážmistře. Jak jde služba? Vidíš, nějaký chlapík vyskočil z okna. Ale tebe jsem to ještě neviděl. Turista? Ne. Aha, novinář. To jsem si myslel. Ne, jsem detektiv William Locker. Tak to mění situaci. Erik Maust, strážmistr. Co tady dělá detektiv? Abych pravdu řekl, jen končím školení. Potřebuji řešit skutečný případ, abych mohl dostat diplom. Jdeš jako na zavolání. Někdo vyskočil z hotelového okna, ale jestli chceš na případě spolupracovat, musí ti dát povolení kapitán Mount. Měl by být na policejní stanici. Já už jdu. Jasně, klidně zase přijď. Přijdi. Takže teď jako za kapitánem? Jako nic moc spát nebudu, už nic no nechce, nebo ne? Můžeme jít za tou, jak se jmenovala? Henrietta. Ta je tady. Když myslíš, že tam nejdřív asi jo, víte. No, moc... Možná jo, abychom se dozvěděli nějaký informace. Myslíš, že se tady budou otevírat nový lokace? Nevím. Uvidíme. Aha, tak tady máme Henrietu. Hele, nejdřív prošmědíme byt. Jak já bych rád s ní koukal na televizi. Nábytek, co v ní může být? Tak takovýhle výhled bych chtěl mít v mém bytě v Londýně. No stačil by i ten byt. Tak tady tu hudbu jsem tady upřímně fakt nečekala. Nedobrá nostalgie. Podivuhodný starožitný kousek nábytku. Tak a tak se dá teda něco sebrat, to jako asi jdu. A tady má becherovku na tom. Já jsem si všimla. Ona tam docela svítí. Záměrně. Tuž, může se hodit. Zdá se, že Henrietě nebude chybět. Jako nezeptali jsme se jí, no. No my jsme takový odrzlí. A to kvítí se už koušel? Ne. Ty jsou krásné, smysl pro zahradničení nechybí. To je to samý asi, že jo. A co pak máme tady, tak si to taky zobnem. Henrietta je evidentně v pořádku. V klidu teda. No, tohle je klasa nápoj. Takže jsme... No a máme jí tam. Čorli flaštičku. Takže jdem povídat. Jdem. Seznámení. Vítejte, pan Locker. Doufala jsem, že přijdete. Chcete něco na pití? Čaj? Mléko? Dal bych si becherovku. Asi mi to ještě nestačí. Výborně, alespoň jste začal téma. Jsem Henrietta Lučanská, žurnalistka. Říkejte mi Henny. Jistě znáte společnost Jan Becher, která co nevidět oslaví 200. výročí existence Becherovky. Mají vlastní muzeum, pro které pracují. V historii Becherovky se nachází několik neobjasněných věcí, spjatých s tajemnou pečetí a rodem jistého doktora Frobiga. To je on. To je ta historická postava. No začneme takhle zase od začátku. Jak jsi se o mě dozvěděla?
Řekli mi o tobě lidi ze společnosti Jan Becher. Vyhrál jsi nějakou soutěž nebo co? Co? To není možný. Já myslel, že vyhraju zájezd do Španělska. To je podvod. Ty s tím ale už nic nenaděláš. Teď s tím. Teď? Asi. Aha. K sakru, podvo... Podfuk. Asi? Ale mně se to líbí, ta adventura, aspoň si to přizpůsobujeme podle sebe. Pověz mi o Frobigovi. Roku 1805 přišel do Karlových varů kníže Plettenberg Meintingen se svým osobním lékařem Frobigem. Užívat si královských pramenů... Karlovarských. A jo, užívat si karlovarských pramenů shodou okolností se ubytovali v domě lékárníka Josefa Bechera, který se krátce na to s doktorem zpřátelil. Oba měli zálibu v míchání syrupu, aromatických olejů a především alkoholu. Před odchodem doktor Frobiga měli rozpracovaný recept, na kterém Becher pracoval. Po Frobigově odchodu až do roku 1807, kdy s ním již byl spokojen, začal ho prodávat jako žaludeční kapky pod názvem Karlsbader English Bitter. O svém úspěchu napsal Becherovi spisy o likéru, kde vysvětlil původ receptu, jako i recept samotný, tajemství pečeti a poděkování doktoru Frobigovi. Tyto spisy poslal Frobigovi. A my je máme najít pro muzeum. Aha. Mm-hmm. Tajemná pečeť. Co se ví o té pečeti? Ví se jen to, že doteď nebylo zjištěné, co pečeť znamená. Tady máš jednu kopii. Dík. Čtyřka je znak Merkurovy hole. Jde o stylizaci Caduceusa. Původně se dvěma hady a nahoře otevřenou osmičkou. Čtyřka je doplněna o další tvary. Předně monogram obchodníka, protože nemá žádné přidané alebo rozšířené čáry, dá se předpokládat, že znak byl děděn bez změny v linii prorozených synů. Takže se od času Josefa Bechera pečeť nezměnila. Hm? To je zatím všechno. Aha. A teď co? Proč ta věta začínala malým písmenem? No asi čo, no. Že to přišlo, jak kdyby to byla druhá věta. Ale ona to byla asi jako pokračování té věty, ale ono, abys napsal velký čo, tak vlastně musíš kliknout na caps lock. Hmm. Takže ona tam možná proto bylo čo malý. No, zajímavý. To je zatím všechno. Dobře, no, takže... To je asi teda všechno, tady máme peníze. Kopie pečeti to je. Jo, peníze, kopie pečeti. Což je jako... Je tady. Ano. Tuš. Ukáž, jde to takhle třeba... No nejde, no. To je divný. A ještě... To se fakt kombinuje samo? Proč? Zajímavý tvary, zdá se, že má již hodně dlouhý věk. Aha, tak ono... Je to ten nejdokonalejší, nejzdravější, nejgeniálnější likér, když reklama, tak pořádná. Mé melancholické vzpomínky se oživují. Ano, jasně, vidím hodinu výtvarné výchovy. To byly čase. Neocenitelný pomocník. Ale no tak. Jednoduchý drátek, nic víc, nic míň. Co o něm budu asi tak vykládat? Hnusná, brr, jak můžou za tohle chtít peníze? Můj druhý brain. Tady se nachází všechny moje poklady. Jako, no, to je všecko. Jako ty peníze, jako kdyby náš hlavní hrdina za to chtěl vůbec zaplatit. Tě proč mám tu Becherovku v ruce? Jo, dobrý. Takže jdeme asi na mapu, ne? Mhm. A... Mhm. Mhm.
jako udělat tyhle ty postavy a dát tomu nálepku horor, trošku stmavit tu lokace a změnit hudbu, tak věřím tomu. To máme Poirota. Já to slyším. To jsi krajinka. Celé údolí jako na dlani. Odkvap. Vesnické minerální vody. Asi. Tovar. No jo, ale intimky tady nemají, ne, že bych je potřeboval, to ne, ale... Dobře, já jsem někde četla, že ty texty občas jsou takový zajímavý. To je to samý? Laciná železná poštovní schránka. Kámen jako svět. Jemine, ten musel spadnout z nebe. Já nevím, jestli si má promluvit nebo jít za tím policajtem nejdřív teda. Asi za tím policajtem, protože... Ono, já si myslím, že ve hře, když máš nějaký jasný cíl a máš co dělat, tak jít za tím cílem, protože pak stejně musíš většinou, drtí většině, to celý potom obejít a... Udělat všechno to ostatní všude okolo. Tam za ním, hele. Jak hele, tady... Half-Life! Tady. No jasný. No, Gordon. Tohodle chlápka od někud znám. My taky. Prej hledanej. Já jsem z toho všimla hnedka, mě praštila do očí. Polonáhá žena. Tak tohle kapitánova žena asi nebude. Tabulka. Zaprášená tabulka 10 pravidel, jak se správat v kanceláři. Jak se chovat v kanceláři. Tohle mě nikdy nikdo nepřinutí číst. Velmi masivní dřevo, kam tam kapitánko jistě přechovává zbraně. To je tak strašně zajímavý mix. Celkem nezajímavý kancelářský stůl, celkem zajímavý mix češtiny, slovenštiny a ještě něčeho jiného. Všude svítí malý nápis nevyřešené případy. Jo, promiňte, na té vysunuté zásuvce je napsáno nedodělané případy. To je tady. Jen a jen šablony s mnoha nedodělanými případy. Tak tady jsem to asi moc nedaří. Rastlinka. Já nedával na hodinách biologie pozor. On vypadá ten kapitán trošku, jak kdyby dělal... No. Si píská. Asi jo. Takže to asi všecko, co tady můžeme tak jako nějakou vyšmejdit, takže jdeme hovořit. Zdravím, kapitáne. Co chcete? Kapitánem Mounte. Odkud znáte mé jméno? Řekl mi o vás strážmistr, jsem William Locker, potřebuji váš souhlas, aby jsem mohl spolupracovat na případu toho chlápka, co vyskočil z okna. Ukončuji detektivní akademii a potřebuji spolupracovat na nějakém případě, abych dostal diplom. A proč bych vám měl dát souhlas? No, vy jste povinný, abych mohl dokončit školu. Proč ten případ chcete řešit tady? Jděte jinam, já vás nebudu mít na krku. Ne, tady jsem narazil na první případ a jste povinen. Já nejsem nic povinný. Podívejte, slibuji, že o mě ani nebudete vědět. To se ještě ukáže, Lockre. To se ještě ukáže, jenže na povolení potřebuji úřední papír a ten já nemám čas schánět. Já vám ho donesu, kapitáne, kde ho mám hledat? Všechen import do Sandrovilli má pod palcem rodina správce kostela, u něj si ho vyzvedněte, pak ho musíte dát o razítkovat na recepci v Oldest hotelu a
podepsat vikářovi, zatím nashledanou. Tak já už jdu. To jsem moc rád. Tak to bylo zajímavé toto. Co teď jako? Neocenitelný pomocník. Tak asi promluvíme tadyhle. Já vůbec nevím. Tohle vede kam? No zkus to. Hele, nejdřív si s nima promluvíme. Jo, dobře. To tady... Dobrý den. Co to bude? Hezký den, nemám pravdu? Je to jo, ale lidí je málo. Že by taky vyhráli zájezd do Španělska? Tak toto jsem přeskočil, že vůbec nevím, co to... Ty to jde čím dál tím... hůř. Už nejsme výjimeční svým politickým režimem. To je špatné. Smůla se nám lepí na paty víc, než ta z Farského stromu. A ta teda je... Farský strom? Tak je. Víš, ochu, to už není jako za našeho mládí. A sakra, to vypadá na dlouho. Tehdy jsme poznali každý list na všech stromech v okolí. Kdybys tady vyrůstal, v naší době věděl bys, že na faře roste velmi vzácný strom, který má neuvěřitelně tvrdou kůru. A pod tou kůrou se skrývá velmi lepkavá tekutina. To jsou příběhy našeho mládí. No, co dodat, zajímavý. Zatím všechno? To ale nevím, co jsme tam prošvihli, to, to mě trošku mrzí, tohle něco, to odklikalo. Že je tady asi málo lidí, nějak na to asi navazovalo, že... Že nejdou kšefty. No. Tak co pak nám řekne tady paní? Dobrý den, vyberte si z mojí ponuky, jo. Jistě, jistě. Děkuji, nic víc zatím nepotřebuje. To bylo rychlý. Že bychom od ní potom něco potřebovali později. Uvidíme. Ale neřekla nám, co ponuká. Měl bych nejdřív zazvonit, tady nalevo je zvonek. Nalevo. Není kontakt, chtělo by to spravit? Víc tam ani nepřišel, to se jako poznala tu dálku? No ne, dobrý, to je detektiv. No jasný, jasný. Tak, zvonek je opraven. Tak možná v tomhle tom to bude takový přímočarý. Již krásně zvoní. No, teď už můžu jít dovnitř, jo? Aha. Zajímavá věta. Správce kostela. A tady máme vikáře. Takže počkej, jak on to povídal? Prvně k tomu... Ne, ne ten nám to má podepsat. Jo, takže správce kostela. Tohle nám to má orazítkovat. No, v té recepci a... To mi dalo větší pozor, takže... Neprší na ní, protože je pod střechou. Moudré řešení. Studánka sladkovodní přímo přede mnou. A to bude ten strom? Zvláštní strom, vyzařuje z něho nějaká aura. Jo, z toho já jsem to zajásal. No už po druhý. Jo. On se hejbej s těma texturama za ním. Nebudu tam přece koukat. Proč ne? Mě takový odrzlej a teď najednou. Nechci tam lozit, nemám to zapotřebí. Aha. Nějakej slušnej najednou, víš? No. Takže... Správce kostela, takže jdem za ním. Jako s tím, jak jsou ty titulky, fakt československy, mě zajímalo dubbing, jak by tohle to mohlo někdo nadabovat. To jo. To by mohlo být vtipný. Dobrý den. Teď já nevím, jestli odpověděl, jsem to odklik zase. Takže...
půjdeme takhle o to. Asi jo. Nevidíte, že pracuju? Ne. Nejste trochu drzej, co chcete? Kapitán Moon tě poslal pro úřední papír. To může říct každej, dal vám potvrzení? Ne, ale... Tak nic nedostanete, nashledanou. Cože? To je nějaký, viď? Nás všichni odbývají papírováním. A to chceme udělat správnou věc a vyřešit vraždu, jak kdyby do toho všichni byli zapletený, namočený. No to šílená byrokracie, to je šílená. Zeptat se na rodinu. Jak to, že vaše rodina má podle kapitána pod palcem tak důležitou věc, jako je dovoz zboží do Soundtree Village, já nevím, jak se to čte, a vy tady děláte správce kostela? Co je ti do toho? Jen se ptám. To všechno kvůli mé tchýni. Všechno to má napsané na sebe. Mně nedá nic, akorát přidělovat zboží. Ale proč ti to vlastně vykládám? Už musím jít. Jo, ale tak... To mám za kapitánem pro... Já jsem myslela, že celou tu hru budeme vyšetřovat vraždu, ale zatím to vypadá, že budeme vyšetřovat, jak sehnat povolení. Co potřebujete, synu? To je zatím všechno, no. Mhm. Erládu se stalo. Vědět, jak jsem je to mluvil. Tak co teď teda jako... No tak vrátíme se prostě za ním, no. Je zamknutý, to udělal určitě na schvál, bastard, no nic. Pak si ho opeču na rožni, přísahám. A co teď? Hele, zkusí třeba k tomu... Tomu, jak stojí u té mrtvoly, nepomůže nám. On vypadal docela v pohodě tady ten strážmistr. Že já teďka jako... Zdravím. No, podobně. Cože? Jo, pravdu nebo lež? Jo, no jasně. Já jsem netušila, že tady budou takovýhle rozhodnutí. Vždycky říkají, že zpravdu nejdál dojdeš, tak uvidíme, jak to je ve hrách. No. Kapitán mě poslal k správci pro úřední papír, ale ten mi ho nechce dát. On chce potvrzení, ale nemůžu ho dostat od kapitána, protože není v kanclu. Mohl bys mi ho dát ty? Dám ti ho. Tady, hodně štěstí. Dík. Tak to bylo rychlejší než... Takže jsem... Tyjo, já jsem dobrá, to bylo fakt úplně první myšlenka, která mi tomu napadla. Ne, vlastně ne. Já teď teda vůbec nevím... Máš jít sem a jít za ním. Jemu dát potvrzení, no. Jo. Ale počkej, první si zastav na tom, jak jsem dobrá, že je to fakt první, co mě napadlo, že budeme požádat jeho. To jako jo, to, mě by to tak úplně hned nenapadlo. Já vůbec nevím, proč mě to napadlo. Dobrý. Jo, ale aspoň nám to pěkně odsejpá. Takže takhle. Tak teď co bude mít za problém? Tady je povolení. Od strážmistra, a co kapitán Mount? Kapitán není v dosahu. S kým myslíš, že mluvíš? Proč? Pro tentokrát mám moc práce, ale jestli budeš příště drzej. Tak já už běžím. Ty tomu vůbec nerozumím. Já jsem to vůbec teďka nepobrala. Proč se takhle tady začínáme cyklit? Mám už zkusit dělat to. No. To nechce. Já vůbec teď jako moc... Aha, už tam je.
Zdravím, kapitáne. Co chcete? Mám to říct. Jo, jako asi jo. Co jenom zkusím dát to. Jestli to třeba bude. Radši ani ne, přece jenom nevím, či není jedovatý. Říkal jsi něco? Ne. Tak já už jdu. To jsem moc rád. Já jsem z toho teď takový malinko zmatený. No jako Henrietta nám asi nějak nepomůže, ne? Ale je to jako samostatná lokace. Ten vyskočil tady odsaď, to vypadá, viď? Ještě se zeptat tohodlo můžeme? No, pak... asi jo. Protože ten mi tady přišel zatím jako... Nejrozumnější. No. Nejnormálnější. No, podobně. Jasně, klidně zase přijď. Je dobrý, že nechodí po té mrtvole. Tady bych to potřebovala orazit. Kde tady? Ne, tady. Už to vidím. No tak, co, zase jste to ztratil? Ne, ale došla mi tuš. Zatím nashledanou. Doufám, že budete mít dnes hezký den, pane. Ty seš, viď, ty ona. Tak tady je něco, mělo by to stačit. V pořádku, je to oražené. Dík. No hlav, tady máme. No a teď teda co, teď jako můžu? Já vůbec nevím. Tak a šup. Šupne mu to, ať... Ať se činí. Musíš mluvit. Dobrý den. Neotravujte. Aha. A dživu na to nereaguje. Tak to mám dát i tady. No tomu. Zkus to. Zkus ještě s ním. I třeba pokecat. Třeba už s náma bude chtít mluvit. Hele, to koště jsem neskoušel, viď? To docela tam... Svítí. Textura. Co potřebujete, synu? Potřebovala bych váš podpis na tenhle papír. Samozřejmě, ale nemám pero. Cože, vy nemáte ani jedno pero, kde to žijete? Ale to byste si měl zaobstarat. Při všech svatých, tak když nějaké máte, můžete mi ho půjčit? To je zatím všechno. Rádo se stalo. No. Tady je pero, můžete si ho nechat. Tak a je to podepsaný. Nic. Koštěná. Takže už to máme podepsaný. Jako mám jít s tím teď za ním. Teď zase, no zkus to. Já jsem se to trošku zmatem. Já taky. Když, počkej, tohle strana měl dát on nějaký, ne, tak jako... Jo, takže my jsme přeskočili jeho. Asi jo. Takže teď už bychom měli jít teda za... Tak tam zkusíme jít? Za kapitánem. No. Já nevím, kudy, ale... Sede ven, já si musím jít do mapy.
Takhle to by to bylo rychlejší, naše postava chodí docela pomalu. Mm-hmm. Ale jak jsme si všimli v tom nastavení té hry, tak tam se dá asi zrychlovat rychlost té hry asi toho, jak on rychle chodí. To je dobrá. Minimálně tady si to můžeme uložit. Mm, to taky pravda. Tak tady to máte. Nedoufal jsem, že se ti to podaří, ale no co? To povolení. No jo, tady je. Tak a s tím teď, ano. Zatím. Mm-hmm. Jo. Tak no a jdeme za strážmistrem. To já mám udat povolení si hned, viď? Asi jo. Že já jsem měla pocit, že to jako moc nefunguje. Uvidíme. Že použiješ ten předmět, to asi ne. Zdravím. Napodobně. A vždycky je to, nebo takhle, tak my už jsme mu to asi dali, tak asi jo. Asi protože jo. Zeptat se na fakta. Zajímavý. Kdo je ten mrtvej? Jmenoval se Gabriel Orrington. Byl to jeden z těch kopáčů. Jako jediný se ubytoval v hotelu podle lidí, co s ním mluvili. To byl přátelský starší mládenec. Ryšavý, středně vysoký, se zvučným hlasem. Tak už mi dávají... Můžeme se zeptat po druhý, jo? No, ale už mi dává smysl, proč kopáči. No, jasně. To jsem předtím nechápala. Řekni mi o těch kopáčích. No, přišli před necelým týdnem, nadělali tehdy v dědině velký rozruch, tak to bývá. Obyvatelé dědin se i na tu nejmenší novinku dívají jako na lajino. Ptali se povolení pro nějaký vykopávky na jelením vršku. Dva stanují přímo tam, ten třetí, Gabriel, šel jako jediný do hotelu. Je už samo o sobě zvláštní, víc ani nevím. Běž se na ně podívat, jestli chceš. Takže nová lokace, důkazy. Našel se u něho nějaký dopis na rozloučenou? Jo, je vystrašený a nedopsaný. Můžeš mi ho ukázat? Ne, kapitán ho má u sebe. No super. No nic, budu za ním muset jít, ještě nějaký zajímavosti. Gabriel měl v ruce kus látky s písmeny OH. Neznáš náhodou někoho takového? Ne, ale přece mi to něco říká. To je Oldest Hotel, ne? Když tak pak přijdi za mnou nebo za kapitánem. Proč se nás ptá, on tady žije a ptá se nás, jestli známe někoho... Dobře. Takže zpět, jo? Mhm. Dík za informace. Kopáče si půjdu omrknout zítra. Jsem ospalý jako... Děcko, co to... Jo, jasně, cecko, co to třepu, děcko. Jasně. V této hře má člověk, že jo, tendence to opravovat.